Vítejte u nového videa a chápu, že by vás asi víc zajímalo video přímo z dodávky, vzhledem k tomu, že se vám teďka událo doopravdy hodně věcí, i co se vlastně týče minulého videa, kdy jsme tam dělali betonovou stěrku a teďka nově jsme začali instalovat vlastně hlavní kuchyňskou linku. Ale to video vzniká tady odsud, je to z jednoduchého důvodu, přes víkend bylo extrémně špatný počasí, 2 dny pršelo a potom 2 dny byla extrémní zima a vůbec se nám nechtělo nic dělat, natož ještě něco natáčet, něco málo jsme v dodávce udělali, posouváme se dopředu, o to se vůbec nemusíte bát, o tom budeme ještě teďka mluvit, ale bohužel jsme nic nenatočili. Takže aspoň takhle jsem si řekl, že toho využiju a že vlastně shrnu nějak teďka ty věci za poslední týdny, co se vlastně událo, co se vlastně stalo, protože toho bylo poměrně hodně a odpovím na nějaký vlastně dotazy, jak to teďka vypadá s dodávkou, za jak dlouho bude hotovo, co nás ještě čeká, protože se toho nakupilo poměrně hodně a hlavně poslední video, kde jsme instalovali betonovou stěrku, tak vyvolalo hodně rozruchu vlastně přes veškeré naše platformy na Instagramu, na TikToku a tak bych se na to chtěl ještě vlastně zpátky nějak podívat a nějak na to zareagovat. Takže tak, čeká nás toho spoustu, jdeme rovnou na to. I když se asi říkám na začátek, že tohle video nebude nějak extrémně dlouhý, protože i dneska je dost velká zima a hodně se těšíme na příští víkend, kdy už by snad mělo být líp. Každopádně, když se vrátíme k tomu předchozímu tématu, tak to je betonová stěrka. A to bylo velký téma na našich sociálních sítích. Do toho jsme to ještě teďka trošku pobouřili tím, že jsme si dovolili na podlahu vlastně do naší koupelny, do naší vaničky dát kachličky, tak to taky spoustu lidí nerozdílí. Dýchalo nebo těžce rozdýchávalo a ta betonová stěrka celkově vyvolala hodně rozruchu. Spousta lidí si myslí, že to vlastně není dobrý nápad, že se to celý rozpadne, celý to popraská. A bylo to takový zvláštní, vlastně hodně lidí nám psalo spoustu komentářů, někteří byli samozřejmě pozitivní, což si moc vážíme a podporovali nás, někteří byli naprosto jako konstruktivní kritika toho, že si nejsou úplně jistý, jak ta betonová stěrka bude nebo nebude fungovat, ale hodně komentářů bylo to, že to je absolutní blbost, že jsme se zbláznili a velice doufáme, že těmhle lidem nepraskla nějaká žilka, protože opravdu některé ty komentáře byly hodně přímočarý a hodně rozbouřený, dalo by se říct, tak doufáme, že jsou všichni zdraví a že to všichni ve zdraví přežili. Každopádně, co se týče toho rozhodnutí, tak bychom se k tomu nějak chtěl vrátit. Protože když jsme vlastně začínali s tou přestavbou, tak každý krok, který jsme na začátku přestavby dělali, tak byl přesně okopírovaný vlastně od někoho, kdo už to takhle nějakým způsobem dělal před náma. Je to poměrně logický, protože jsme absolutně neměli žádné zkušenosti, vůbec jsme nevěděli, co děláme, jak to máme dělat a proto vlastně každý zavrtání šroubu, každý přitlučení nějaký části, každá díra do dodávky, všechno jsme pečlivě vlastně koukali na YouTube videa, inspirovali se, aby jsme to všechno udělali vlastně správně a přesně tak, jak to někdo udělal, protože tam je aspoň nějaká jistota toho, že to bude správně a že to bude fungovat. Ale samozřejmě, jak vlastně jde ta přestavba, tak už to děláme rok, tak člověk si vlastně naučí některé věci řešit sám, což je podle mě strašně důležitý, vzhledem k tomu, že najednou si může dovolit víc vlastně experimentovat, co se týče té přestavby, co se týče nějakých nových metod. Což pro nás je dost důležitý, protože co se týče nějakých těch experimentů a tak dále, tak chceme zkusit něco nového, protože prostě chceme, aby to naše auto vypadalo zajímavě, aby vypadalo jinak než vlastně všechny přestavby. A z toho důvodu vlastně tam vznikl i nápad té betonové stěrky, který samozřejmě nebudeme si tady brát veškerý kredit, že to byl náš originální nápad, to určitě nebyl, ale inspirovali jsme se v zahraničí, protože v Čechách jsme nikoho neviděli, že by vlastně betonovou stěrku do auta dával. Možná z dobrých důvodů, možná ne, ale v zahraničí se to dost často používá. Tam je ještě problém s tím, že když se třeba inspirujeme někde v Americe, tak často ty lidi, kteří tam dělají tu přestavbu, mají jiný materiály, který se často v Čechách nedají vůbec sehnat. Takže tam třeba používají nějaký betonový nátěr a tak dále, který je hodně podobný té betonové stěrce, ale třeba to není úplně betonová stěrka. Nebo na obklady vlastně koupelny taky používají různý panely, které se v Čechách nedají vůbec sehnat. Takže to vlastně i komplikovalo celý tady ten nápad s tím sprchovým koutem. Ale vlastně hnedka od začátku jsme věděli, že tam tu betonovou stěrku budeme chtít dávat. Takže vlastně celý ten sprchový kout, a to je taky jedna z těch věcí, kterou nám spousta lidí vyčítalo, že vlastně jsme dali betonovou stěrku na překližku a že to vlastně bude zatajkat a že to bude plesnivé, tak dále. Není to úplně pravda, to vlastně
ten sprchový kout je dělaný tak, že tam je překližka, potom je na tom bedideska, což už samo o sobě je materiál, který je voděodolný a používá se normálně do koupelen. A na tom je až ta betonová stěrka, takže to není tak, že pokud betonová stěrka začne zatýkat, protýkat, takže hnedka to poteče na dřevo a že to začne někde zatýkat. Celý ten kout už před tou betonovou stěrkou byl voděodolný, vodotěsný, takže by to neměl být problém, pokud jsme to samozřejmě správně udělali. To byla jako první věc, potom samozřejmě druhá věc, co lidi často si mysleli, že není úplně dobrý nápad, jsou ty vibrace, jak bude vlastně ta betonová stěrka zvládat vibrace a kroucení toho auta, a to jsme samozřejmě konzultovali s firmou, která nám betonovou stěrku dodala. Nechávám tady ještě dole odkaz, pořád platí, že když jim napíšete a zmíníte náš YouTube kanál, tak od nás tam máte slevu, takže pokud byste chtěli betonovou stěrku, můžete se na ně obrátit. Tak s nimi se to samozřejmě konzultovali, ty nám řekli, že by to nemělo být problém, že betonová stěrka, jak jsem říkal v minulém videu, je dost zavádějící název, jedná se v podstatě o lepidlo z příměsí nějakého písku, ale vlastně je to z velké části je to lepidlo. A ta vrstva je tam doopravdy extrémně tenká, takže by to ty vibrace a to křížení auta mělo vlastně vydržet. Doopravdy musím říct, že je fakt zima, takže tohle video asi hodně zkrátím, protože tady nechci úplně umrznout. Ale takže to bylo, co se týče vlastně té betonové stěrky. Potom hodně lidí vlastně říkalo, že ta betonová stěrka dopadla tak jako všelijak, že byla dost hrubá a tak dále a tak dále. Ta za první blbě se tam dělá v tom malém prostoru, za druhý jsme to dělali úplně poprvé, za třetí jsme chtěli, aby ta betonová stěrka byla hrubá, a za čtvrtý, což nebylo úplně asi ideální od nás, jsme to ukázali, když vlastně ta betonová stěrka ještě nebyla zbroušená a nebyla na ní daná ten finální vlastně ochranný lak, což vám ukážu ty záběry tady, jak to vypadá teďka, i když ta kamera pořád to dost zkresluje, ale ta stěrka je teďka o dost víc jemná, fakt jemňoučká, ten lak krásně zatáhl veškerý ty pory, takže to vypadá to líp, i na dotek je to prostě jemnější, a tady tenhle vlastně čas, kdy ta stěrka byla taková hrubší, se vyřešila. Takže co se týče tohodle, pak jak říkám, jsme ještě přidali dost jako olej do ohně tím, že jsme se dovolili dát na podlahu vlastně kachličky. Zase nejedná se úplně o kachličky, jedná se o mozaiku, takže ta váha tam není zas tak strašná. A vzhledem k tomu, že už máme beton na stěně, jak jsme si řekli, no kachličky, proč ne, prostě pojďme zkusit něco novýho. Hodně lidí se potom ptalo, jak to bude s váhou. Samozřejmě s váhou počítáme, snažíme se ji průběžně pořád počítat. A vzhledem k tomu, že jsme s tím počítali od začátku přestavby, že váha je velký strašák, tak jsme se snažili volit vlastně co možná nejlepší materiál, kde to šlo, aby jsme právě si mohli dovolit potom experimentovat. Takže co se týče třeba baterek, tak máme litiové baterky, nemáme gelové baterky, což nás stálo o hodně víc peněz, ale vyplatí se to prostě na té váze, ten rozdíl, kdo ví, je tam obrovský. To se týče třeba postele, tak jsme volili hliníkový profily, ty jsou lehký, krásně se s nima pracuje. Takže snažili jsme se prostě ušetřit váhu, kde se dá. A z toho důvodu jsme si tam teďka mohli dovolit dát betonovou stěrku, kachličky, jako stůl, spárovku. Takže tak, doufáme, samozřejmě nevíme ještě, jestli váhu zvládneme, ale je tam spoustu míst, kde ještě můžeme nějakou váhu ušetřit, nebudu tady zabíhat úplně do detailů, a pevně věříme tomu, že přepis auta proběhne bez problému. A to je další věc, která se rychle blíží, protože doufáme, že bychom to měli během tohohle měsíce mít hotový, co je teďka duben, během příštího měsíce, května, mít hotový. Takže tak, to je vlastně, kde se momentálně teďka přestavba nachází. Jak říkám, jako spousta lidí teďka hodně řešili tu betonovou stěrku a chápeme to, je to prostě něco novýho a samozřejmě zkoušíme nové věci. Jestli to bude fungovat, nebude to fungovat, to ukáže až čas, ale prostě kdo se bojí, nesmí do lesa, a myslíme si, že když to vyjde a bude to všechno fungovat tak, jak má, tak to bude doopravdy moc pěkný a hlavně originální. Nikdo to tady prostě v Čechách nemá. Lidi se to bojí, asi proč ne. A chápu, že když člověk sází na jistotu, tak je větší šance, že to vyjde. Když se člověk trošku zariskuje, tak je tam šance, že to vyjde a že to ještě bude o to zajímavější. Takže my doufáme, že to bude tahle verze příběhu a ne ta verze, kdy se to celý rozpadne. Ale jak říkám, to prostě ukáže až čas. Teďka, kde se vlastně ta přestavba nachází a kde teďka, jaký jsou naše plány dál.
Tak v podstatě přestavba se teďka nachází ve velice, velice zajímavé části, kdy už jsme si zastavili velkou část auta. Jak můžete vidět ze záběru, tak už tam děláme konstrukci vlastně naší hlavní linky. Spousta lidí se bálo, že vlastně ta linka, kde je mikrovlnka, že to je vlastně ta naše hlavní linka, není. Budeme mít vedle obrovskou linku, kde bude dřez, sporák, lednice, všechno. Tak ta se teďka ji budujeme, budovali jsme nosní stěny a příští víkend budeme právě pokládat tu linku a pojedeme na váhu se zvážit, jak jsme na tom, protože potom už tam přijdou jenom upper kabinety, který vlastně už máme taky připravený a potom se budou dělat čela a v podstatě tak nějak se blížíme do finále. Takže jak říkám, jako těch detailů, vlastně jak člověk se blíží už vlastně do finiše, tak těch detailů tam naskakuje čím dál tím víc a víc a člověk se jak vybírá, jako chci udělat tohle a určitě nedoděláme veškeré ty věci. Spoustu věcí ještě bude nedodělaných a ty budeme dodělávat v průběhu, až se tak nějak vrátíme z naší první cesty. Kam se vydáme, to si ještě necháme pro sebe, ale máte se určitě na co těšit, bude to zajímavý. Takže tak, nebudu to nějak asi protahovat dál, další updaty a už se zase zpátky vrátíme do dodávky v příštím videu, kde by snad mělo být konečně teplej, protože já tady sedím 10 minut a fakt mrznu. Takže tak, to bylo z tohohle videa všechno, napište nám do komentáře, co si zatím o přestavbě myslíte a my se vidíme zase u dalšího videa. Zatím čau.